Ahoj, opět se vám hlásí doktor se dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Nemesis. Stream byl opravdu zajímavý. V sobotu. Velmi zajímavý. Protože kromě toho, že jsme měli v plánu jako tady zabírat území tohle z toho pretorinské, což se částečně podařilo, protože jsme šli do protiútoku. Tady jsou dvě flotily. Tady je flotila. Sakra. jsem si nevšim. Tak kromě toho, že jsme šli tady do protiútoku, trochu jsem to tady vyčistila tohle, tak nastal takový menší drobný problém a to, že proběhla vzpoura strojů. Proběhl event vzpoura strojů, což znamenalo, že zhruba tuhle část zabrali stroje, tuhle soustavu zabrali stroje a tuhle soustavu zabrali stroje. A já jsem musel většinu svých flotil, tyhle tři, tyhle dvě, přesunout sem a bojovat se strojema. A nechat tak pretoriny zase si tady řádit. Pretorinové, ty řádí tady. Myslím, že jsme napočítali nějak téměř 30 flotil, něco mezi 20-30 flotilama, co mají. Takže rozhodně neslábnou, bohužel. A to je špatné, no. Hlavně, co se stalo je, mě to zbrzdí teďka dost ta spoura strojů, protože na těch planetách a soustavách oni zbourali strašně moc budov a distriktů. Nechali teda populaci, to je dobrý, ale zbourali strašně moc budov, distriktů a všeho, takže mě klesla administrativní kapacita, tím pádem máme vysoký sprawl, tím pádem máme penalizace. I když tyhle penalizace jsou v pohodě, ty jsou na technologie, tradice, kampaně, to mě zase tolik jako netrápí. Možná i ambice tam nejsou, koukám, možná jestli teda ambice se tam pošíří taky, nevím, uvidíme. Každopádně naval capacity jsem přežil, to už mě štve, to je hnus, ale to se snažíme nějak kompenzovat. No a teď pokračuje masivní výstavba, jo, vidíte to, všude nezaměstnaný, všude, nebo na spoustě planetách, habitatech není bydlení, není housing, takže masivní výstavba teďka a taky jsme byli minus 2000 za měsíc energy kredity. Teď jsme minus 300, ale to protože ta hra ještě nezačala, takže ono se to srovná, uvidíme, kolik to ve výsledku je. Každopádně já jsem až tady, takže já se musím přesunout, co nejrychleji to půjde sem a uvidíme, jak to půjde. No, takže teď mi začnou dělat problémy planety, protože nezaměstnanost, protože housing, takže budou nespokojení, už tam navyšujeme spotřebitelský zboží, protože jsou nespokojení, tady na mě jdou útočit, to je výborný, tady mi letí flotila, to tam nebude včas možná ani. Uvidíme, no rozhodně tam nebude včas, takže ty se stáhni. Tak. A tady mi zase vytvoří 20 tisícovou tu. Já tam nemůžu jet, když mi tam vytvoří 20 tisíc tu. No a on poletí sem ještě, no do prkínka. Já tam nemusím. Já když tam teďka poletím, protože on to stihne zničit tu základnu, tím pádem mu tam vznikne 28 tisíc sil na jejich stanice a já nezničím tu jeho flotilu plus ještě tu stanici zároveň. To je super. Station reports enemy contact. Já mám tady ještě flotilu, jenže ta flotila tady musí zůstat, aby tady oni na mě neutočili, protože tady mají flotilu. No. Já bych mohl zničit tohle, ale to letí pryč, takže to je jedno. Ach jo, tohle je teda peklo. Možná uděláme jednu věc, a to, že vezmeme stříbrné sršně. Poletíme na terminál Egress. Můžeme udělat takhle? Počkej, můžete udělat takhle? Takhle to uděláme. Doufám, že teda se tam nezalokujeme v boji, ale to nevadí. Research station lost to enemy action. Mining station lost to enemy action. Spaceport lost to enemy action. Jasně. Boom, 28 tisíc, ano, to je tak potravná mechanika, ty kráso.
A rychle, rychle pluj sem. Tak, teď je otázka, jestli já chci tady bojovat s těma, hlen s těma parchantama. No, co to je? 56 tisíc. Dobrá, ne s celou flotilou. Jedna flotila Josef Jose. Poletí... minimálně na... Když poletíme sem, tak rozhodně neskočíme tam. Takže musíme tak sem letět. Takže Josef poletí sem, ty dvě zbylí poletí tam, budou to ničit. Dobrá. On poletí... Zpátky? On letí zpátky, no. Jenže tady je problém, že jakmile se spojí tyhle ty... Kde ta druhá flotila? Tady byly dvě flotily. What? Kam zmizela? Tady... Aha, my se rozdělili asi. Dobrá. No ne, ale vy se musíte spojit, pánové, vy nemůžete letět takhle zvlášť. No a já teďka nemám taky minerály, minerály jsou úplně špatný, všechno je špatný, ekonomika je v háji teďka aktuálně, takže musíme budovat, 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 tady musím postavit tohle. Science Division reports a new breakthrough. Science Division reports a new breakthrough. Jo, on to je drahý jako kráva, ty kráso. Jo, počkej, my zkoumáme. Wait, what? Proč, cože? Proč? Co jsem vyskoumal? Víc jsem nic neskoumal. Ha, zvláštní. Minerály. Crystal Infused Plating. Se musím podívat, jak je dobrý to Crystal Infused... Jo, ono to přidává hull pointy. Ah, jsem nikdy ne to. Nevyužíval. Uděláme to takhle, uvidíme. Ensprol, já mám nastavenou, já mám výstavbu nastavenou na planetách, aby se mi stavěli, jídlo můžeme prodat možná a nakoupit minerály. Aby se mi stavěli administrativní ty kanceláře a strongholdy, no. Jo, koupíme 10 tisíc za 10 tisíc, to je dobrý. Možná prodám i ten, počkej, já můžu prodat nějaký tyhle typ vzácný věci, že jo, těch máme hodně. Tak, a minerály pak ještě nakoupíme za chvilku. Tohle bude na chvilku stačit, takže tady, jo, 4 nezaměstnaný. Upgrade ni tohle, to by měly být 3 dělníci. Housing tady ujde, grid tady je, ale nejsou tady kancly. Hop, šups, šup tam s tím. Zde kancly jsou, výbordelně. Upgradeuj mi tohle. Zatím asi tady mi upgradeuj, co? Nic, tady mi postav purification, plans. A administrativní kancly. Je tady amenities, je tady nízký. Proč je tady tak nízký amenities? No, co se tady stalo? Už je tady tak nízké amenities. To se mi nelíbí. Ale ty kancly totiž taky spotřebovávají spotřební zboží, což je trošku hnusno. Ale co se dá dělat? Tady je výstavba zadaná, tady jsou nezaměstnaný, tady je zatím dobrý, OK. Tak zatím počkáme na další dávku budov, co se postaví, uvidíme. Tady je jeden nezaměstnaný. Tady je výstav tohle zatím, tady by to chtěl habitat nějaký. Tak, breakthrough, jasně, jídlo plus 5%, krásný. Naval capacity nebo lifespan, no, nebo starbase capacity. Starbase capacity by nebylo špatný asi teďka v tomhle případě. Jsem zase na maximum. Na maximum. Naval capacity 20 mě nezachrání, to nejsou ani 3 bitevní lodě, to jsou 2 bitevní lodě, že jo? A jeden křížník. Kapacitu vezmeme zatím. Tak, hele, tady jsme jak? Jak jsme na tom? Tady... Je zde, ok, výborně. Já nesmím bojovat tady v tomhle, v téhle soustavě. Tahle soustava je špatná pro mě, pač tam nefungují štíty. Výborně, ty mi skoč sem rovnou. Tak, teď jsme tady, tady letí flotila, to je hnus.
Vy jste tady připravený, vy tady čekáte už asi moc dlouho, že jo? Ne, co? Engaging enemy station. Blbě, ale. Tak, 3, 2, 1, jump. Tady se bojuje, tady jsme dobojovali. Nice, nice, nice. Ne, někdo nám zemřel, kdo nám zemřel? Generál Dekol. Hey, wait, what? Casus Belli? Jo, my máme Colossus. My máme Colossus, ajajaj. Stop Colossus. Se jim nebude líbit. Yikes. To se jim nebude líbit, generál Dekol zemřel, ajajaj. Tak, tady bojujeme. Jo, tady jsme se střetli s tou flotilou, oni byli někde na ústopu. Tak, výborně, to jsme dobili. Takže můžeme jet pak dobývat vlastně sem. Já si potřebuji opravit někde, ale tady není žádná vyloženě stanice. Tady až, no. Tak se pojďte opravit sem a pak to vezmeme tudy a tady budeme dobývat tohle. Počkáme, až tahle flotila trošku zajede někam dopryč a pak tam ulítneme zpátky. Tak, construction complete. Výborně, tak se nám naval kapacity trošku zvedá. Já potřebuji začít vyrábět zase lodě. Takže šup tam s nima. Tak, tím pádem máme kolosa, že jo, což je super. Co tahle flotila má za bitevní lodě? Co jí chybí? Disruptory má málo, tak tady máš disruptory. A to máme rád tak všechno nějak vyrovnaně vždycky. Colossus, výborně. No Colossus mám na čištění planet, že jo? Kvůli krizi, no, ale tak co se dá dělat? No, hele, Colossus mi jumpne sem, tady je hnedka planeta, na který to vyzkoušíme. Tady tvoříme výsadkový flotily, s těma jsem musel bojovat vlastně. Tady máme Titána jednoho volného. Hele, jak jste na tom vyflotili? No výborně, tady chybí Titán, tak šup tam s ním. To se přesuňte, to bude to akorát doplníme. Co se konzol... imminent. Ha, top kandidát. Top kandidát Kobaradianská unie. Výborně. Co se hlasuje? Hlasuje se... Converting planets into ecomonopolis or terraforming them into anything other than Gaia is banned. Oh, wow. Nope. Ať si to terraformujou jak chtějí, ne? Doprčic. Co to je za blbost? Tak a teď tady máme 3 flotily, to je krásný. Takže přejdeme do protiútoku. Nejsou teda naplno, tahle je slabá. Čup tam s nima. Kde mám konstrukční loď? Tam mi nikam zmizela. Sem a postav tady stanici, děkuju. Tak, jak jsme na tom? Výstavba, musí pokračovat. Tady mi chybí tohle stop. Tady máme jednoho tohodle, takže tady mi choď tohle. Postav tohle a pak postav tohle, děkuju, ať to máme hezky do zásoby. A jinak zatím dobrý asi to vypadá. Jinak zatím dobrý. Tam, kde je potřeba, tam se staví a ostatní... Tady můžeme tuhle z populaci někam přesunout, jestli to půjde. Tady je volno, hele. Sem, bum, tam s nima. Tak. Přesuňte se a pojďme zničit tuhle flotilu, Pojďme všechny zmasakrovat. Pretoriny. Pretorinská krize. A počkej, oni jsou... Ty jedni jsou strašně rychlí a ten zbytek je pomalej. Teď.
No, zdrhaj. Bum, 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 zničíme stanici. Tak, pojďte dál. Horší bude bojovat, že budu, když budu bojovat s oběma naraz, to bude blbý. Tady mi chybí tohle. Stanice, postav to. Postav to tam, kamarády můj. Co je tohle z toho tady? Oh no, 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 to se mi nelíbí. Oni zajeli až takhle hluboko do nich, jo. Oni se absolutně nejsou schopní bránit. OK. To znamená, tyhle ty dvě flotily tady bohužel teďka aktuálně jsou absolutně k ničemu. Takže obě mi udělaj hopla. Hopity, hopity. Bude lepší, když udělají sem poletí a pak udělaj hopity. Ježiš, kdo nám zemřel? Ne, admirál Christian ve věku 140 let. Velitel hvězdné, nebo nebeské kobarian, nebeského kobariánského kladiva. Naší hlavní flotily. Tady zatím nemáme žádného úžasného admirála, ty bláho. Kurňa, tak budeme muset udělat... Hele, inženýr, toho beru. Inženýr je super. Johnny, rádejte se, děkuji, bum bum bum. Construction complete. Construction complete. Ano, děkuji, construction complete. Tak, a Colossus se přesune sem. Bum, sem. Tahle ty flotily se přesouvají sem, ano, děkuji. Jump. Wow, sem to nejde, si děláte srandu, ok, tak musíme sem. No a pak se přesuňte na Korint, takhle, děkuju. Zatím, tady jsme se střetli, ano, střetli, pum pum pum, piu piu piu. Nice, zničeno. Stavíme další lodě, tady jsme postavili bitevní lodě, přesuňte je na Junak, tam je taková, tam je nějaký dobrý místo, takový ideální. Energy credit dál. Počkej, co by to furt hází ten? Permanent communications have been established with an alien empire. What? What? Rise of the Sentinels? Já nechci už. Vole, krize tady galaktický, jo, hiranská, farínská, krize pretorinská, krize povstání strojů a teďka povstání Sentinelů, nebo co to je, do prčic, ježišmarja. Nějaký druh vojenského řádu zavázán nebo dedikován k boji s pretoriány se objevil v galaxii. Jejich členové nebo členství, no členové, se zdají býti vytvoření primárně z různých jako uprchlíků, válečných veteránů a tak dále. OK, to je zajímavý. Nějaký flotily mají, OK, ty bláho. Sentinelové, wow, hezký. Náš řád se zavázal nebo přísahal zadržet tu vražedné řádění pretorinů. Wow, co tady dělám asi posledních, jak dlouho tady s nima válčíme? 50, 60 let? Zatímco galaxie se dloube v zadku? Ještě jsem na streamu jsem vyhlásil, jsem navrhl, aby se galaxie nebo galaktická komunita věnovala pretorinské krizi. Přímo, aby se na ně zaměřili. Oni to zamítli. Půlka galaxie, nebo prostě velká část galaxie je tady v loji, protože na to útočí hmyzáci a oni to zamítli? Ty vole. Grandmaster první z našeho řádu. Jasně. Jak jste schopni bojovat zpět?
Mnoho sentinelů má vojenské pozadí nebo mají vojenskou minulost. Jsme přeživší z tuctu různých flotil, no některý možná moje. co to je? We have the support of several influential factions within the Huntak. Huntak Vestige, nějaký frakce uvnitř Huntak Vestige podporujou. Nechtějí vidět naši galaxii zničenou nebo zpustošenou. Oni nechtějí, Huntakové, okay. Kde sídlíte? Helsmo, jasně, blablabla, goodbye, užijte si to. Keep up the fight, dear friends, the fate of... Já nevím, já jsem zvědavý, jestli jakoby budeme přátelé či nepřátelé, jestli jakoby... jasně, okej, okay. Blablabla, Pretorin. Jestli oni... budou... Hele, to je dobrý, jak mají směsku lodí, ty vole, to je fakt dobrý. Jestli jako ta hra rozpozná pro tu frakci to, že já jsem zabil strašně moc těch doprčic. Pretorinů. Tady. 8 světů jsme vyčistili. Celá galaxie, kromě nás teda, zničila 2786 pretorinů, už to znamená cokoliv, prostě jo, tak jo, nějaký množství, asi bodově nějakou hodnocený. Jenom my sami jsme udělali 1650. Jesus. No já, oni mají jednu velkou flotilu a pak mají nějaký malý, no, tak já jsem zvědavý, jak to dopadne tady s nima. Co se hlasuje? Tohle se hlasuje, to environmental. Ty poslední hlasování tady v tom, té komunitě jsou takový velmi podezřelý, musím říct. Tak, vykoupeme tohle z toho. Já jsem zvědavý, jak to bude fungovat. A jestli se galaktická komunita... Oh wow, to je zajímavé. Wow. Tenhle design neznám. Nice. Ono se bude nabíjet docela dlouho ještě. Ne? Oh, zásek? Ne, není zásek, okej, okay. Jsem myslel, že je zásek, ono se to přestalo animovat, počkej, proč se to přestalo animovat ty blesky? Aha, protože jsem to zapauzoval, jsem debil. Ne, nezapauzoval, aha, ono tady je. Tohle z toho. Ah, Belmakosa nemá custodianship. Okej, okay, počkej, jak dlouho to bude trvat? 42%, to je docela rychlý. Já bych mohl odhlasovat custodianship, jde to? Declare crisis. Můžeme někoho vyhlásit krizi, ale pro všechny je nízká podpora. Doufám, že i proti nám je nízká podpora. Jo, tady je. Zaměřte se na pretorickou zkázu. Malá podpora. Hele, vy může být custodianem. Navrhneme tuto rezoluci. Jej, navrhneme rezoluci, aby Kobariáni byli custodian, ochránce galaktické unity, galaktické unie. Now why can the galactic defense establish independence common structure? Oh wow. Okay. Jak dlouho to trvá? Jak je to rychlý? 60. Já se tady podívám po galaxii, jak to tady vypadá. Tady jsme dobili tohle. Jste naši spojenci, můžeme se tady opravit? Jste pěkný prd, takže se u vás nemůžeme opravit. Oni tam hlavně nemají stanici, tohle je nepostavená stanice. Tak jedem dál. Letíme dál. Co tady? Ti se stáhli, ale já tady budu muset jít do protiofenzívy proti ním. Zničit jim ty flotily tady. Takže se přesuňte sem na Grumium, děkuju. Mezitím tady chráníme tohle. Tady jsme stavěli další armády, ale to teďka nebude potřeba. Flotily jsou supervě na tom. Postavte tohle. Tak, tohle se nabíjí. 90%. Jsem zvědavej, co to udělá. Prázd ho. Vyčistěte to. Bude to by zase chvilku trvat, ne? Tam je zase nějaký ten...
Neuron swept. That's having finished this paper, quick scan from the landscape previously rolled. The mass organic activity is now planet devastated. Jo, ono to je barren. OK, ono to zůstane. Okay. Ono to zůstane jako zpustošený svět. No ale to zůstane i... Nezůstane to i to? Ne. OK, když to vybombardujete, tak ta planeta zůstane... Zůstane taková, jaká má být. Ale... Bude zdevastovaná a musí to... Nějakým způsobem to trvá, než toto. My jsme porušili galaktický zákon. Ups. A kdo ne? No, ty velcí hráči ne, no. My jsme klesli strašně v diplomatický díze, váze. My budeme mít strašný sankce. Ty bláho, takže použití kolosa není dobrý nápad. Yikes. Já jsem zvědavý, jak nás to ekonomicky postihne. Jako hodně asi, co? Jesus. Wow, počkej, naval capacity nás to postihlo. Vojenské sankce. Oh no. Počkej, tak ale jestli budeme vyhlášení Custodianem. To bude zajímavé, jestli nás vyhlásí Custodian. Počkej, můžu udělat to? Emergency measure, nemůžu. You need to wait. Já jsem totiž vyhlásil nedávno další. Musíme počkat 560. Joj. Tak tohle využívat nemůžu, tenhle ten systém. To je dost na prd teda. To mě štve, no. Ty. OK. To není dobrý. Ajajajajaj, tady jsme dorazili, výbordelně. Počkej, jedna flotila? Kde ta druhá flotila? To je Titán. Počkej, kde je druhá flotila? Jo, to je tady ještě. Já jsem slepej. Tak my tady máme Titána, jo. A vy máte vybobat, ne, ty nemáš Titána, to by se tam nevleze, no tak to Titána musíme poslat někam jinam. Tohle Titána musíme poslat někam jinam. Boom. A junak. A potom ho přerozdělíme. Tak. Ale bude těžký udržovat. Tu červí díru. To musíme mít prvé nějaké možnosti, jak to opevnit. Já jsem zvědavý, co se stane, když budeme Custodianem. To jsem rozhodně zvědavý. Ježiš, to je složitý, boha jeho. Kříž, takový nájezd na dálnici pomalu. Já jsem zvědavý, co se stane, když budeme Custodianem. Protože doufám, že by to mohlo třeba zrušit ty sankce nějaký vojenský. To by nebylo špatný. Co ta lonsta flotila? Ta je na tom špatně, že jo? Ta je trošku poškozená, ale ne moc. Titány chybí, tak ji pošlem Titána a... Titán asi samotný bude chybět. Titána. Co ta lonsta, to se chystá na nás? Vypadá, že ne. Construction complete, to jsme zkonstruovali tohle, postav tady ty stanice. Zatím pak se musím podívat i na planety, tady to zkoumáš, tohle bude stát kolik, to je v pohodě, to si můžeme dovolit. Tohle jsme zničili, to je krásný, pojď zpátky, Twink Fangs Nebula, tady to taky doráž. Takže to, že bojujeme proti krizi, vlastně znamená, že porušujeme galaktický zákon, galaktický právo, no tak to je pěkně, to je hezký, no. Se vykašli, tak udělej prvé tohle. To je super, no. To je paráda, hele. Construction complete. Ach jo.
Dobrá, všichni opravit. Co tady máme? Máme tady loděnice nějaký? Máme tady loděnice. Já si nic víc nepotřebuju. Tak opravit a upgradeovat asi. Bude třeba. Jsme to tady nějak vyčistili, lehce. Bum sem. Bum sem, bum tam. A jak dlouho bude trvat ještě to hlasování, nebo když se bude hlasovat za 200? Ono bude trvat strašně dlouho to hlasování, to dneska v tom videu asi nestihneme ani, ale... uvidíme pak na streamu, co a jak dopadneme. Jsem zvědavý, jaký to je být tím custodianem a zdali pak to zruší ty naše sankce, ale pochybuji, že to zruší naše sankce. Jak se můžeme vymanit z toho porušení? Imperative breach are subject to penalties from sanctions that have been enacted. Můžeme to? Vojenský sankce, počkej. Sanction, declare war, major military sanction. Repeal. Oni to nechtějí zrušit tyhle ty sankce. To je navrženo, vědecký jsou navržený zrušit. Minor, oni jsou jenom minor tam aktivní ještě ke všemu. A jo, tak ty aspoň ty minor můžeme taky. Jak se to jmenuje? Repel. Tohle to, jasně, support. Tohle supportujeme, repel ready shield. Ready shield znamená co? Když se to dozvím, co to znamená. To je mutual defense, tady ready shield. Znamená, že diplomatická tíha z flotily plus 20%, nebo kapacity plus 10 a upkeep plus 5%, oni to chtějí zrušit. To se mi nelíbí, to hlasujte proti. No, mi se líbí, že to tam je, nelíbí se mi to zrušení. A... změňte galaktický fokus, to nechtěj, galakticky tady nic není, declare crisis, to nechtěj, pro něco někde podpora, schválně, to je jediný, spíš se podívat, jestli něco někde jako budou chtít podporovat, tady intermediate support, co to znamená, paradise initiative, ježiš, to je hnusný, fuj. Pop growth plus terraforming cost, minerals minus 50, alloys minus 30, jídlo, ugh, nope. Denouncement. Okay. Major administration sanctions, moderate. Ježiš, oni jsou všude jsou sankce na všechno, do prčic. Tahle galaktická komunita je... banda přizdí sráčů, to je hrozný. To zase tam jde problém. Šáček čtvrtý vylevloval, výborně. Ships refitted. Ships refitted. Tady pozor, tady už je víc flotil jejich. Nesmíme se střetnout naraz. Oh no, někdo zemřel. Guvernér. Guvernér. Rizom. Nějakého nového guvernéra. Kriminalita, blokery. Kriminalita, blokery. Lord Fanger guvernér. Jak to, že není v tom? Dejte ho tam. Dobrá, pojďme se podívat ještě na... ještě jedna věc se dneska stane, a to, že se podíváme na planety. Tady nejspíš rozšíříme... můžu upgradeovat? Nemůžu, to už je na max. Okej, tak nic. Ale potřebujeme tady administrativní kapacitu, tu už jednu máme, stronghold tu máme, ty bláho, já to musím zdvojnásobit. Sprawl mě tak neštve jako kapacita, jako naval, no, naval capacity, takže strongholdy, děkuju. Kurňa, to je, ach jo. Tohle je fakt
fakt špatný. Fakt špatný. Bože. Tady asi do budoucna něco postavíme, tady jsou věci, co tady je, repair, proč ne, build, udělej mi tohle, pak postav tohle a pak postav tohle. Ono pak zase bude trošku problém v momentě, kdy tam bude moc z těch budov a nebudou tam lidi, tak budu platit za údržbu. Dobře, každá budova potřebuje upkeep nějaký, údržbu, tady dva energy gridy, takže můžu mít třeba na planetě pak, na každý planetě, nebo na třeba na 10 planetách můžu mít budovy, které nikdo nevyužívá, upkeep je 2, dvakrát 10 máme 20, mám to na 10 planetách, nebo, no když budu mít třeba, já nevím, 5 budov na každý planetě, 5x2 je 10, na 10 planetách to bude 100, takže najednou 100 energy creditů úplně zbytečně do mínusu. Ale co se dá dělat? Než každý půl rok tam něco stavět, furt jak blbec, tyjo. To radši postavím takhle do budoucna něco a ono se to zaplní časem. Nevím, proč tady máme roboty teda, ale budíš. A už jsou nula, už je tady nula volných pracovních míst, tak to vyupgradujeme. Rovnou habitaty vyupgradujeme. Jo, já nemám minerály. Já jsem ještě ke všemu v mínusu. To je taky dobrý. Minus. Plus. Tak, dobrý. Dobrá, tak relik můžeme aktivovat, ale to nevím, jestli úplně chci. Oh, tohle by bylo dobrý teďka. Já nepotřebuji flotily, protože máme naval kapacity, ale jsme v tomhle strašně v mínusu, což je upkeep, že jo? A tohle z toho, když to aktivuju na 120 měsíců, budu mít lodní upkeep minus 20%, což se docela hodí, protože aktuálně upkeep lodí mi dělá ships 2116. Takže 2116, 10% je 2000, je 202, řekněme, 20% je 404. Takže to bychom teoreticky měli jít do plusu. Na konci měsíce, pár dní počkáme, jak se to změní. Nice. Vyřešeno. Dobrá. A to bude všechno zatím. To bude zatím vše pro toto video. Zbytek bude na streamu. Staneme se ochránci galaxie. I přesto, že jsme porušili galaktický zákon. Yikes. Byla chyba. No, takže já nemůžu použít Kolosan. Ach jo. Staneme se Impériem, třeba můžeme, já nevím, jestli pak jde změnit Unie na Impérium. Máme s někým, jaký máme vztahy, už jsem se dlouho nekoukal. Glirian Absorbers, Nhar Spiritual Seekers. Můžeme udělat náhodou, hele, co kdybychom udělali federaci? Diplomacie. Forum Federation, proč? Excellent Relations. Teď máme 750. Jo, no to je na hranici, my potřebujeme 751. Ne. Počkej, tak Form Non-Aggression Pact, boom. To nám zvedne trochu vztahy, ne? V měsíci. Ještě uděláme tu, jenom tohle, takový spoiler. Takový construction complete. Spoiler třeba, jestli to se v měsíci posune. Jasně, boom, friendly. A federaci stále nemůžu. Ne, my musíme být v míru. Ty vole, co to je? To je tahle válka. To je tahle debilní, dementní, zabagovaná válka. Já se omlouvám, ale tohle je tahle válka, která tady trvá už 100 let, nebo jak dlouho, která prostě nekončí. Ta nekončí. To je nikdy nekončící válka.
Tyhle idioti. Hele, můžeme udělat jednu věc. Můžeme na tyhle... Ne, to je dženot. Tady jsou armády, to je dobitý, to je prostě dobitý. To je okupováno, to je dobitý. Ale ta válka prostě z nějakého důvodu nekončí. A ta hra mi furt ukazuje, že oni mají 13 planet, ty hraňani. Přitom nemají 13 planet, nemají nikde 13 planet. Já to nechápu upřímně. A jestli, už jsem začal přemýšlet nad tím, že my nemůžeme teď ukončit hru, nebo ta hra neskončí sama na vody, protože probíhá galaktická krize. A já jsem si říkal, jestli myslej pretoriny, anebo jestli myslej tohle, protože to je Crisis War. Jestli myslej tohle, tu krizi, tak to nikdy nedohrajeme, pač to je bugnutý, ta válka nekončí, neskončí nikdy. Tak to bude zajímavý. Každopádně, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle dlouhý, předlouhý video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a přijďte do úterý na stream o 19.00, kde pokračujeme s Kobariánskou unií a Stellaris. Pro dnešek vše, tak se mějte krásně, čau.